Docela se to dneska nevydařilo, to počasí se furt střídalo, bylo chviličku sluníčko, chviličku zataženo, takže jsme vlastně nevěděli, co pořádně obout na auto. Potom ještě vlastně v té druhé tréninkové jízdě jsme měli takový skoro incident s Tomášem Nágorským, který do protivky kolem mě proletěl asi 160 km rychlostí, protože mu nemávli, ale jinak si myslím, že žijeme a zítra bychom mohli konečně zajet nějaký pořádný časy. No prosím o podsumování závodů. Perfektní závody, hrozně jsme si to užili, dnešek byl už úplně jiný než včerejšek, trať byla perfektní, všechno drželo, nebyly poruchy, docela rychle se to odjelo, musím dát dneska 100%, výborný. Ale on se trefil jakože on kdyby neškodil. Ale jako on se... To díky Veronice i děvčinám. Congratulations